Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsme ještě 2 dny před odjezdem a jelikož se nám stala taková drobná nehůdka nebo taková událost a to, že nám prasklo čelní sklo, tak ho zrovna jedu vyřešit do servisu a snad nám ho, nebo měli by nám ho dneska vyměnit, abych si ještě odpoledne ho byt nějak odvážel. Takže držte palce a každopádně sledujte dál. Neprozradím zatím, kam jedeme, ale myslím si, že to bude zajímavý, že to bude určitě trip, který bude plnej chutí, plnej vůní, plnej sluníčka a všeho prostě zajímavého. Takže určitě vydržte a dívejte se dál s náma. Tak máme plus 2 dny, už máme vyměněné čelní sklo. Bylo to super, musím říct, tady ta zkušenost jako byla fakt pozitivní. V neděli jsme hlásili, v pondělí jsme se objednali, ve středu jsme přijeli na servis, i ten den to bylo hotové, takže jako paráda. A dneska je pátek, takže už jsme na balení a pomalu vyrážíme směr Maďarsko. Kam konkrétně, to si zase počkejte, jako vždycky. A jenom vám teda ukážu, jak vypadá naše garáž. Máme na test jednu novinku. Možná si vzpomenete, že jsem se ptal na to, jak se dopravujete po kempech. Tak jsem si půjčil koloběžku a jdu vyzkoušet, jak se na tom jezdí a jestli je to OK. A počkejte si, bude i solo recenze na tu koloběžku, jaké jsou vůbec z toho moje první pocity, protože je to skoro poprvé, co na koloběžce vůbec pojedu. Úspěšně jsme se nabalili, Simonka už je teda strašně přetažená, protože chodí z prvé 12 a schválně jsme ju na cestu trošičku nechali vzhůru, nebudu říkat vytrápit, spíš jsme se vytrápili my. Dala nám to sežrat. Dala, a tak snad za chvíli usne. Každopádně, počkejte si, jak přijedeme do Maďarska, tak se s váma podělím o turistickou pas, do které jsme spadli. Musím se smát sám sobě, protože vždycky říkám, kupujte dálniční známky tam, kde máte. A jak je ta maďarština prostě cizí jazyk, tak se mě to nepovedlo. No. Takže vydržte, jak budeme v Maďarsku, tak se s váma o tuhle zkušenost podělím. Schválně se zaposlouchej, jde kvality slovenských silnic tady před Trenčínem. Já už se těším, až ho opraví. Vždycky, když tady jezdíme osobákem, tak si říkám, že mu byť nějak tady vyklepeme duši a schválně poslouchejte. Ona, to je fakt pravda. Doufám, že nám z toho auta nic neodpadne. You're a beautiful sight in the summer night, and you can't put up a fight in the misty light. Tak dali jsme krátkou přestávku tady před Bratislavou jenom na doplnění nějakého pití, nějakého kokinka pro Simonku, že si mi kokino? Povedzme tak, jako to je. Mysleli jsme si, že vyjedeme a že Simonka bude spát tak hodinku. Simonka spala z ovšem všudy tak 15 minut a je protivná, ale chápem. No, je jí horko. Sedačka se moc nevyspí. Takže zajímavá jízda. No, tak prostě technická přestávka v pohodě. Aspoň vám můžu říct, jak to teda bylo s tou dálniční známkou do Maďarska. Šel jsem na nějaký web, normálně dálniční známky a dívám se, vypadá prostě oficiálně dokonce napsané, že to je schválený projekt a říkám, jo, OK, to je vlastně v pohodě, to je bezpečné, tak to tam koupím. A podívám se potom na výpis karty a najednou to nestálo místo 5000 a 5500 forintů, tak to vyšlo na 8, co mi strhli, říkám, aha, to je nějaký divný. Tak jsem se na to podíval pořádně, psal jsem ještě reklamaci a pak jsem pochopil, že jsem prostě skočil do pasti, takže takový ten klasický přeprodejce, před kterýma vždycky varuju, tak jsem se nechal sám napálit. Ale co už, takže každopádně, abyste se nenapálili, dám vám dolů do popisku opravdu správný web, kde můžete nakoupit. A ještě pokud máte auto, který je do 3,5 tuny, má do 7 míst technicky, podívejte se do techničáku radši, a je v kategorii M1, to je důležité, tak normálně kupujte dálniční známku nebo dálniční mýto v kategorii, myslím, D1. Hodím vám to, když tak tady
k sobě, ať víte, která je ta správná. Je to o něco ta levnější, jo? Není to ta prostřední, ta D2. Takže určitě sledujte, dole v popisu je odkaz a buďte chytřejší než já, dejte se na to bacha. Vítám v Maďarsku, na Balatonu, v kempu Baracsony. Doufám, že to vyslovuju správně. V zemi, která nám dala langoše, guláš, lečo, který nemám rád, tokajský víno a spoustu dalšího. Takže toto všechno tady v téhle sérii, která vlastně dneska začíná tímto videem, s náma zažijete a ochutnáte. Chystáme pár novinek, takže doufám, že se vám budou líbit. A samozřejmě přijde i tradiční recenze tohoto kempu, přijde i další a jiná místa, která jsou v rámci Maďarska, kam se chceme podívat. Ale je jakože strašný horko, je 33 stupňů v 7 hodin večer, tak teď začínáme pár dní tady u Balatonu, kde si dáme prostě takový relax, osvěžení a pak se vydáme směrem dál do vnitrozemí, podíváme se snad do Budapešti a objevíme nějaké termály, které ještě vlastně ani nevíme, do kterých pojedeme. Takže vydržte, pokud nás ještě nesledujete, dejte si odběr, ať vám žádný video neuteče. Tak, už jsme na piči a vypadá to moc pěkně. Fakt jako pěkné spoty, pěkný zadek teďka. Budeš mít zadek ve videu. Bruslím na tenkém ledě teďka. Ještě jsme nevečeřili. Hladová žena, víte to, viděli jste video z Chorvatska, jestli ne, tak se podívejte, jo, jak umí vrčet. A propo, to vrčení už se naučila i Simonka. Zavrť. Zavrť. Tak, dali jsme fakt jako super rychlej oběd, teda super rychlou večeři. Už je člověk unavený, že po té cestě. A vyrážíme teďka do Baracsony, do městečka rychle, koupit nějaký víno. Možná pití pro Simonku, prostě jenom tak na první noc. Protože jsme zjistili, že jsme přijeli a jsme tady snad v kempu jediní, kdo nemají kapku alkoholu. Že dneska jsme tady na obličce, jako do které vinárny s občerstvením sednem. Protože to tady fakt vypadá úplně fantasticky. Vůbec teda nevíme, co je napsané někde, ale snad to zvládne, že? Papa. Je to dobrý, Simi? Wow, my jedeme. Užíváme místní vinárnu, dáváme si místní víno Zeus. Prý hodně do ovocna, tak uvidíme, vyzkoušíme. A hlavně, aby to tady malá vydržela, tak musíme vzít tyčinky. A to je značka Ideál. Thank you. A tohle je ten Zeus. Samozřejmě nějaký naložený. Thank you. Tak na zdraví. Na zdraví. Vinárnové. Do krabice. Šato do krabice. A tak možná jim to tu chutí v Maďarsku. Takové hodně... No, nic. Je dost sladké. A jako není úplně špatný, ale není to na pití celý večer. Ne, ne, ne. Určitě ne. Tak Zeus, když tak zkuste, ale opatrně, ty rána by byly těžký, kdybyste to přehnali. Každopádně, kdybychom to tady chtěli celý přechutnat, tak máme jako fakt co dělat. Dobré ráno, máme za sebou první noc v kempu Baracsony v Maďarsku. Musím říct, že teda strašnou, ale strašnou ne kvůli kempu, ale strašnou kvůli horku, protože fakt bylo snad celou noc 26. Takže jako jsme rádi za klimu, že jsme měli vyklimovaný,
ale bylo to prostě peklo, jo, spalo se fakt strašně, protože na noc jsme to nechtěli nechat zaplý kvůli malé. A stálo to fakt za to. Už teď je ráno, je, já nevím, 28 stupňů, takže jako fakt, fakt masakr. Každopádně beru teďka koloběžku, jedu pro snídani a jdem ochutnat tady něco místního. Že bych jel na tomto. Jelikož jsem zapomněl zámek, tak naše oblíbené popruhy budou muset nahradit a snad budou dostatečně odrazovat. Tak, jsem v obchodě. Moc velký výběr tu teda není, jako nápojově dobrý. A jdem hledat oběd a snídaní. Tak se oběrem to vním špatně teda. Ale na snídaní něco najdem. Tak nákup nedopadl úplně nejlíp, fakt tam nebylo skoro nic, tak teď jdem se Simonkou ještě tady do kempového malého obchůdku zkusit najít nějaký maso nebo něco, co si ugrillujem. A když tak vytáhneme hotovku boloňských špagety, který máme, tak jenom koupíme těstoviny. Uvidíme, co bude. Tak máme nakoupeno, ještě jsem potřeboval citronelu, to v prvním obchodě neměli. Těstoviny a Simonka dostala balónek. Simi, máš balí? Jo. A každopádně tady v tom bistru vypadá jako, nebo dělají krásný snídaně, takže zítřejší snídaně je jasná. Jdeme semka. Fakt to vypadalo moc hezky. Chudek vám ho ještě ukážu. Takový malej, ale stačí. Tak a máme tady ochutnávku místních pekárenských výrobků. Je první nějaký jakože koblihový s čokoládou. Přesně toto je to koblih s čokoládou. Bez náplně. Pak je tady na pohled bábovka kokosu. A opět je to bábovka v kokosu. Zatím žádné překvapení. Ale to nejlepší si necháváme nakonec. Pak je tady šnek s čokoládou. To už vychází líp. Pak taková obyčejná rolátka. A to byla domácí, to se tam normálně dělali sami, to bylo vidět, že ho tam krájeli. A nakonec tady mám, nevím jak se to jmenuje, ale je to něco, co je plněný asi makem. A vypadá to teda dobře. A to oba. Takže zatím Maďarsko stejné jako u nás, skoro bez rozdílu. Věci, které budou jinak, teprve přijdou s obědem a s ostatníma jídlama. Tak jsem teďka řešil zajímavou situaci s plynem, kdy se nám v bombě seklo vlastně v té hlavě těsnící těsnění, nějak se jako srolovalo asi při nasazování, protože to jsem nedělal já, to bylo počené zrovna. A vlastně nešel ani zastavit, ale nešel ani povolit naplno, takže vlastně nešel plyn do obytky, šlo ho tak málo, že to utahlo ledničku, ale už to neutahlo nic dalšího. Tak jsem si říkal, co to je? A teď jsem to rozebral naštěstí v pohodě. Takže kdyby se vám někdy stalo, že vám jako třeba půjde lednička, ale nejdou už vám hořáky, tak se vám srolovalo těsnění vlastně v té šroubici, kterou dáváte na bombu. Zajímavé, nová zkušenost, ještě se mi nikdy nestalo. Tak se podělím o zkušenost, třeba vám někomu pomůže, kdybyste se do té situace dostali. A jestli nás sledujete na Instagramu, tak víte, že jsme dávali takovou ceduli s věcma, co si píšeme, aby jsme nezapomněli. A říkal jsem, no, komentoval jsem to k tomu, že stejně vždycky něco zapomeneme. Tak samozřejmě i letos, respektive i teď. A jsou to naše oblíbené hrnečky karavanem s úsměvem, který jsme si prostě nevzali. Homolkovi vyrazili k vodě. A takhle vypadá tady ta místní pláška. Respektive vstup do vody kamenitý, ale s takovou lávkou. A takový výsek doslova mezi rákosím, ale je to přímo v kempu, je tady i dětské hřiště. Takže pro nás asi ideální. To ani nemůžeš vidět na dno. Nevidíš. To je takový močiar. Jak se to pově česky? Močiar. Ten kačák to bylo správně pojmenované. Tím zdravíme do videa. Ale tak důležité, že je Simonka spokojená, že? Jsi mi dobré hřiště. A takhle vlastně travnatá pláž, vrbka, hrozno, pískoviště. U mě dobrý. Simi. Simonka se nám vyspínkala. Koukám, že já mám taky vlasy, jak kdybych spal, ale to je čistě balatonský účes. Simonka se vyspinkala a akorát vyrážíme na pivko, protože je úplně strašný horko. Je 36 nebo kolik stupňů, fakt jako peklo. Takže pivo, manuček pro Simonku a až pak bude trošku líp nebo později odpoledne, tak teprve půjdem k vodě. A musím ještě jednou říct, jako ještě, že máme klimatizaci v tom autě, protože jinak by jsme ho nebyli schopni uspat teďka po obědě.
Jo, a jestli večer má být jako v 9 hodin nějakých 30 stupňů skoro, tak to ještě bude pecka. To je teplej než v Chorvatsku. Tak naštěstí hospoda je hned tady vedle kempu a tady takovýhle krasavec teďka přijel. Toto je prostě paráda. To se mi moc líbí. Simi, máš zmrzlinku? Je to dobrý? A my ještě čekáme na pivko, 35 stupňů ve stínu. Tak maďarské pivo na zdraví. Ale jo, dá se, už dobře hořky. Tak jsme se vychystali po celodenním de facto jenom lenošení, že? No takovou hodinu se ani nedáčí nedělat. Je 7 hodin, nebo po 6 hodině. Je takových 35 stupňů stále. To je hrozné. Díval jsem se teďka, že v 11 hodin večer má být ještě 27, takže to bude fakt jako peklo. Tak si jdem dát teďka něco dobrýho na večeru, nějaký vínko, ochutnat tady místní maďarskou kuchyni a zajít si nějaký kolotoč. Je prostě takový pohodový večer. Takže vám dáme snad nějaký tipy na dobrý jídlo, případně na dobrý víno. Včera Zeus jako celkem jo. Jako víno a určitě si teda nedávejte nějaký benzínkový, protože my jak jsme nevěděli, jestli ještě něco stihneme otevřenýho, tak jsme si koupili nějaký víno na benzínce a to bylo fakt jako naprosto běsný, naprosto běsný, fakt jako strašný, asi jedno z nejhorších vín, který jsme kdy pili a paradoxně bylo jedno z nejdražších, které na té benzínce vůbec bylo. A tak jako možná Maďari mají jiné chuti nebo jiné... No to nevím. Myslím, že jako chuť nemůže mít nikdo. Ale... Včera to nebylo moc vidět, tak dneska se podívejte za světla, jak je tady taková jako stánková, respektive několik hospod za sebou s zahrádkou, vinárny, jídlo, co hrdlo ráčí a tady si jdem někde najít místo, kde sedneme. Vybírá Miška, tak jsem zvědavý, co vybere a jestli teda vůbec něco vybere. Sranda je, že v té maďarštině jako nevím ani prd, co budeme jíst, co kde je, jak kde je, protože prostě cizí jazyk, absolutně. Ničemu podobný prostě, ale o to je to záživnější, zapíchnout prst a this one. Tak, máme objednáno, ty jsi dala lečo, já jsem si dal perkel a malá má cordon bleu, takže nevadí, té jsme nechtěli riskovat něco, co by bylo třeba těžké pro ní, co nezná. No, spíš, kdyby to bylo náhodou ostré. A nebo ostré, no. A dáváme si tady místní lokální víno. Snad bude lepší, než včera, tak na zdraví. Na zdraví. Ale to je moc dobré. To je dobré. To je moc dobré. To je dobré. To mi chutná. Jo, a celé teda dvě vína, džus, ty jídla, co jsem říkal, 18 250. A jak to chutná, vydržte ještě chvíli. Už tady máme jídlo. Perkel z plebu. Simonka má jakhle řízeček. Maminka má lečo. Jen na ochutnávku. Chleba necháme na konec a jdem do guláše, nebo do perkeltu. Až má pichnu. Dobré. Ještě jsme to nevzali malé, je takový lehce pikantnější. Ale výborný, je to teda jako narvaný masem a narvaný chutěma. Super. Tak já jdu zkusit lečo, co to bylo? Lečo s tarhoňou a masem nějakým. Dole vepřové maso. Lečo nemáš. Jako je to dobrý, ale ten guláš je rozhodně lepší. No ten perkel, to je takový hodně zeleninový. Já moc nejsu typ na lečo, takže mě to úplně neoslovilo. Ale ta tarhoňa je tam moc dobrá. Po dobré večeři, po fakt dobré, ale teda hrozně těžké, není to úplně jako lehká kuchyně takhle na večer. Se jdem podívat tady do maríny, do nějakého přístavečku a mám taky jako pocit, chybí mi tu jenom radci a bylo by to jako u moře. Je tady takové jako vlahé klima, že? No, ale trošku aspoň takové jako, že lepší vzduch bych řekla. Trošku lepší, no, trošku víc vlhký vzduch. Já se úplně normálně, mě už aj uvarený mozek mám. Je to... Palba. Je no. Jako rozhodně stojím si za svým názorem, že budeme chodit na dovolenky mimo sezónu. Ano. A v sezóně jedině do Norska. A když vidím tu rozlohu toho Balatonu, tak opravdu chápu, proč se mu říká Maďarské moře. A to si tam, tady ještě
Protože díval jsem se, má na délku myslím 72 nebo 78 kilometrů a na štířku nějakých 12. Tak... Prepaž, že vám do toho skáču, ale když se pozrieš tam, tak ještě tam se má velkou koupe, jak kdyby bylo odpoledne. O půl osmé. Tak je fakt jako vedro. Taková zajímavost ještě k Balatonu. Trošku jsem googlil a zjišťoval nějaké informace. A co mě překvapilo, tak je to jedna z nejklidnějších hladin vůbec, ale když je jako nějaký velký větr, tak tady snad změřili vlny vysoké 1,5 nebo 1,8 metru. To je jako masakr na to, že to je vlastně jezero Rybník. A na jednom a na druhém konci dokonce byl někde jako pokles a vzestup hladiny skoro o půl metra. Jo, v jeden okamžik, takže taky zajímavý. Jo, a trvá 2,2 roku, než se vlastně přítokem a odtokem vymění veškerý obsah vody, který v Balatonu je. Ten čas tak letí. Malá už má vlastní kamion. Simi! Tak jo, doufám, že jste se dodívali semka, že se vám video líbilo, pokud ano. Vidíte osvětlovače? Pokud ano, budu rád za každý like, pokud ne, tak taky. A pokud nás ještě nesledujete a zajímá vás, jak bude vypadat dál naše maďarská cesta, tak si nezapomeňte dát odběr, protože toho chystáme během cesty určitě víc. Mějte se krásně, díky za to, že jste se dívali. Ahoj!